stream. Musíš tam pak dát, aby si to pamatovalo do příště. Já jsem to zaškrtl tam. No, výborně. Co tak už jsem jednou, ty si tam nastavil, vole, všechno. Jsi to zapal, říkám, píča, proč se to neuložilo, protože má, už vím. Jsi teda trati? No, vidím, tady tři. Jo. Já už vyjíždím. Vy tam zašpunkujou zas. Já mám také velkou mezeru za tebou, takže... Vidíš? Vás to trošku polechtám. Tady fajtí, jo. Tak to pomaluje asi. On to teda nejde teda, jestliže se asi nalasit, že? Asi ne. Já jsem se nalasil radši už v Štenberku. Já jsem tě tam viděl právě, no, a pak najednou jsi začal spsat, říkám, piče, ty tam musíš stihnout, vole. Ty jsi Štenberka, jsi kolik zajak, vole, za 15-20 minut, ne, vole, Bohuňkách. Jo, pokud nepotkáš vlak. Pak je to na 30 minut. A ty jsi psal o půl kolem nějak tak, vole, takže jako... No. O půl. Mám od zase 3 vteřiny. No ty se chtěl říct 3 vteřiny, tak doufám, vole, že to nedojebeš. Jako já nejsem ready na to ještě. Auto číslo 2, vole, tak ty mě musíš ujet hned, vole. Ne. No, mám tady průjezd. Máš dobej? Jako borec za mnou je 0,5, no, tak ten si teda moc nevychytal. Ten je v piči. Ten je v piči, no. A možná vyjel z pitu, teďka nevím, ty vole, že se na mě tak nalepil. To si nevšiml. Trošku jsem zavangloval klasicky v Astoku. Jak vyniklo, tady 46.0, já budu mět 46.7, no. Ale pičal v tak první, vole, to uklouzlo. Byl jsem konec. Jak je zás čas? Ještě nedojel. A je to 46.3. A no, to máš rychlejší jak já, vole. Tak já jsem povali časy, takže. Vteřiny přede mnou, nějaký typek.
Osmička. To nebyl trik. What? Zjedu dobrý čas, ty vole, ale já ho mám s off-trackem, do píče. Legendární. 46-0, no, to je celkem rychlý na mě, vole. Jo, vole. A mám teďka dobrý průjezd před zatáčkou, nice. Tak já zase klasicky dojedu jedno kolo v kvaldě, vole. Tak já jsem to zatím už tak tři závody po sobě vždycky měl, ty vole. Kurva. Měl jsem legendární čas, ale... Já taky celkem, no, ale taky jsem to off-tracknul, no. Já jsem to neoff-tracknul. A já jsem zpátky na legendárním čase, ty vole. Ty vole, no vidíš. Hodně legendární. Kolik? 45-2-5. Ty vole. Něco. Dobré. Kolika tady seš, tak top 10 určitě, ne? 4. O, ty vole. Tady zmizel na vteřinu.
A mám ho, 46-0. Nice. Chvilku tam bylo 45-9 a kurva ta poslední zetačka je trošku ujela, hned to skočilo 46-0, ty vole. To je hned. Málem byla moje první životní 45, ale bohužel, vole jo, 4000 mě to utekla nebo 5. 45 v Astonu? Ano. No. Jako v McLarenu si mě povedla jednou 45-9, ale Astonu ještě ne. Víčo, jak je to možný, vole? Jsem projel Bastoba, ztrácím 3 desetiny, vole. A... Strekl jsem si to, kurva. Ne, ne. Crash? Ne, ne. Co? Lepší personal čas. Best. Kolik? Nice. 44,9. Tyčo, tak ty jsi někde jinde, vole, jsi první, ne, vole? To je insane, jo, jsi tě první. 44, tak to je pičo pejná dimenza pro mě, vole, 44. Já 45 už tady skoro slím tam, vole, a ten si tady dá pičo na hulvat a 44, vole. On. Tam je ten bahorák nějak sedí, vole, asi jsi moc velké kripl, to byste jezdil to auto, no? Přesně. Tak já si dám teďka poslední kolo, najíždím a uvidíme, jak to dopadne. Ty máš jaký čas, Davide? 45,6. Tak Romane, víš, co to znamená? Že mě sejme. Ne, takže ty si musíš soustředit, abys neposral, vole, pitování a takový a budeš dělat, vole, top 5 pozici určitě, vole. Tady je čas. Vole, jedno kolo. Radek! A co chceš? Jedu. A já jsem si ještě říkal, a zase ukazuje pičoviny ten měřák. Hovno. A, konec. To vstřeku. Tak jo, tak já startuju zatím 19. No, uvidíme. Ty vole, nepamatuji si, kolik jsem dával benzínu včera, jsem to zapomněl. Tam 46. 46, já teďka nevím, ale popravdě kolik mě zůstalo, radši tam dám znova. Aha, prank první. Co je váhu, kde máš ne? Takže jaký jsem měl tlaky, tlaky jsem měl. V pohodě. Tak, čas prdeli. A tak startuješ čtvrtý. No, no, dal jsem dřív tak hajzl, jsem nule. Tak musíš cat. Hele, to je Mauhin, to je ten, co, je ten, co mě trefil v té poslední dotáře. Bastopu. Čelně. Čau, zase má, vole, nízký elo, ale jezdí bomby jak svíňa, ty vole. Jezdí bomby jak prase, vole, spíš. Ne. Je první Bauhin. Jo jo, já jsem si vezl další 0,1 vteřiny. To by tě ne... No jo, to bys možná byl třetí. Teď jsem skurvil. Kolik jsem tam nafoukal, vole, já nevím, já jsem to nastřílel úplně. Je ne kvít, vole, garáž. Kvítni to.
Viděl, Močka v bavoráku, jezdíš je tak rychle, se posral, vole. co tam je za žumpy pode mnou? Další bavorák. Já se budu smát, až se to prohodí tady ty místa. Jako nedivil bych se, ale ne, teďka už to vyjde, do třetíce všeho dobrýho. Já doufám. Co ti říká předpověď vůbec? Předpověď mi říká mráčky. A tam ta profi předpověď? To nevím. Drive dat už nemůžu. Můžeš, ne? Tak startu 20. no. A jsou vole auto číslo 20, takže jako... Asi dobrý. Vidím Mauhina, vole, jak se jmenuje. Mauhin. Ježiš, já ho nesmím se střelit, ty pičo. Tam jde borec s červeným pingem. Tady. Hello, that's me again. Já mám tady kolem sebe nějak moc bavoráků, pičo, to se mi nelíbí, vole. Je to úplně zpětlo. Tam chci dát Kvalda Rese. Rese. 46. Radši. Taky máme tě 46, no. Já dám 45. Dej tam 35. No kolik tam ona fučet, já už nevím. Nechám to tak? Nech to tak, já jsem to nechal tak, jak to bylo. A já jsem to nechal on to tak, jak to bylo. On to má dělaný na 20-25, tak to je v pohodě, ne? Jo, to máš akorát tam možná budeš mít jednu desetinu toho PSI, vole, mimo a to je všechno. Dobrý, to zahřeju driftováním. Přesně. Já jinak vole bastou neumím, vole, než s driftem. Bastou, no. Tak uvidíme, co zase sásky? Dobré mě první fatálku. Já obhájím prostě prvenství. Titul. Já teďka jsme všichni v jednom splitu, takže teďka aspoň, když už se něco stane, tak to tady bude nás to nějak ovlivní všechny, jo, no. Jsi tam někdo, Roman se střelí v první zatáčce s někým tam, vole, v této pětici. A my do toho naletíme, no. Já nemůžu, ne, prosím. A, zase si to David v prostředku se střelí, tak do toho naletím já ze zadu, vole, takže píči. Takže se snažte, kurva. Takže já se vysekám a vyseká si vlastně každý. No, záleží, jak moc se vysekáš, no. Já jsem se předtím taky jako vysekal a proletěl jsem první zatáčku, vole, skrz na skrz, vole, a nic se nestalo. Akorát získal jsem tím 10 pozic, vole. Což by mohlo být možná na report, ale za to jsem nemohl, že to nebylo úmyslně, ne. Ale asi bych chtěl správně ty lidi pustit jako zpátky, že, ale... Jebát. Jebát, přesně tak. To si nikdo nevšiml, že jsi tam projel. Já si taky myslím, že to nikdo nevšiml, oni byli rádi, že se mě nesestřelil úplně stejně, jak já jsem byl rád, že nesestřelili oni mě, no. Přesně. Fede mno, bavorák, za mno, bavorák. Tady budu skřípnuté mezi dvoma bavorákama, vole. A jsou na venku, nevím jak vy, ale... Na venku. To je možný. Byl na vnitřku zatím. Jako, já jsem byl předtím na venku a tam to bylo lepší, tam můžeš vyjet na ven a obět to. Tady já jsem byl předtím na ty vnitřku a to, tam když se něco stane, tak seš pičí. Tam neuděláš prostě přesně tak, neuděláš nic. Doprava nemůžeš, protože auto tě nepustí, jestli jo, tak dostaneš smyk. A doleva, vole, tam jsou ostatní auta, no, takže... Čo nevím, to je na mě sraň. To není dobrý. Co jsi chtěl zeptat? Už nevím. Jestli něco, co je lepší? Jo, jestli teda brzdit, anebo klíčkovat, jak kdy bylo. Já nevím. A nebo oboje. Asi jako ideálně řekl, že kombinace, no, ale... Někdo se rozjede hodně a pak dupne na brzdu a... Furt tak dokola dělají někteří aj lidi, no. Jako není to zas tak studený, abys to musel úplně tak jako drtit, tak ono se to zahřeje po tým prvním kole, stejně tam pojede, první kolo pojedeš opatrně, abys tam nikoho nesestřelil bastopu a takhle, teda jestli nebudeš sestřelený a... Já se bojím. No tak maximálně bude fatalka, pak se bude 40 minut krožit, no. Přesně. My jsme na to zvyklí, no minimálně já. Já taky. Ty jsi zvyklý, vole, krožit se bez benzínu, a pičo, proč už máme dva lidi, vole, v pitu? To je za močky.
Nemám tak macha, až se roztočíš, ať ho nesundáš, když budeš vyjíždět, jo? Já jsem nikdy nikoho nesundal, když vyjížděl z pitu. No, ale tak tak. A no, volo vypočítaný, nevíš, jak jsem tapl tu brzdu. Kočičtí reflexy, tak i prdlí. Kdyby nestartoval jak močka z pitu, stejně ťukl v pitu při nájezdu, vole, z toho pičo do mantinelu jak močka, nejc tam nacvičoval, vole. Mu asi mělo to činit špatně volant, když vyjížděl. Já nevím, hlavně on mohl jet rovně, protože jel doleva. Co? No on byl namířený autem rovně na výjezd z pitu, že on mu stačil držet jenom plyn, aby rovnou jel. A on prostě první věc, co udělal, tak začal točit doleva. A pak to stihl doprava, protože tam prostě vlevo je zeď, že? No říkám, jestli tam měl otočený volant, omylem. A to, já si myslím, že, ale popravdě teďka nevím. A to tam by si bylo vidět v záznamu, že točí volant ten doleva, ty jsi tam měl totiž myslím pohled na ten jeho volant. Jo. Nevím, nejsi si jistý, no, možná mohl mít otočený volant doleva, to je fakt, no. Nevím. Já si myslím, že tam točil volantem, ale ten, to je jedno, nebudem řešit pičoviny. Jasně, i mi se nezahříval vůbec. Ne, taky ne, já mám, vole, 24... Ne, ty tlaky vůbec nalezal. 24,8 mám tlaky, vole, to je... Ty vole, ty pojedeš jak polen. Tak jo, už to startujete. Keep left. Tak jo, tady je naštěstí času dost na toto dojet, no. Tak jo, bavorák přede mnou, bavorák za mnou, tak jdeme na to. Audina přede mnou, Lambo za mnou, bavorák vedle. No a hlavně co řídíš ty, vole? Bavorák. No, právě. Bavorák zezadu už mě to, vole, sosa zadeček, piča, to ještě ani jsme nebíjeli, vole. Za mnou taky je sosa, no. S červeným pingem. Jaj. Tak jo, je to tu. Kde se jí brzdí? Před 200 radši vždycky brzdím. Protože jsi skoro zastavili, kurva. Já jsem to viděl. Protože jsem brzdil před 200. Jsem viděl, že za mnou byly 3 auta, tak jsem vyjel úplně co nejvýznamnější, jak to šlo. Sestřel se borca. Já? Je! Ty pičo! Mě malým týpek tady těká taky. Já jsem normálně dal, vole, pit manévr borcovi. Úplně se roztočil a sejmul za mnou asi 20 aut, vidíte to na té mapě? Ne, pastoku. Nedívám se na mapu. Nejde. Já jsem způsobil mass crash. Přiznávám se. Pastoku je taky crash, tak pozvím. Jo, to už jsem jako projel, ale já jsem způsobil masivní mass crash, no. Že já mám report. Jeď, hlavně jeď. Jako jedu, ale už jsem vyvoral se borca, který se střelil další 4 auta za mnou, takže jako, to je jasný. 3 dny bán. 3 dny bán, no, aspoň bude klid od vodkicu, ty vole. Je, vy jste to studovali, ty pravidla. Jo. Yellow flag accepted. Nevšky furt nejsou ready. 25,8, ty to nemám ready. A tak já už mám na triku mass crash, takže já už jako... Já jsem se mi stačil narovnat toho borce, že jsem utukal i do předku, ale... Ale už to nepochytal, no. On si bude říkat, proč mě furt vráží. Auta zahozený, nerozjíždějte se. Já jsem byl jedno z nich. Fakt? Jo. Ne. Je. Pojď, já tě pustím. Ne, dobrý. Mě ťukl bude zezadu. Možná jsem zabrzl trochu víc, ale... Mě tam bude poslal dive bombu, no. Tak... 3 vteřiny opravy, dobrý. Pičo, to je tolik lidí v těch pitech, ty pičo, já jsem tam způsobil takovej masakr, kurva. Ježiš, kreše, pastopu. Ty pičo,
Tam byly zase tak 4 auta, ty vole. A už jsou za vama, chlapci. Ještě nějaké bel a už jsme tady všetci spohromadě, vole. Tam se teďka vyborali, tam se teďka vyborali 4 auta, vole, za mnou, takže. Tam furt stojí, jo. Jo, jo, v tý bastopu to byl kryš jak piča, no. To máš za klonský barvy. Vůbec nevím. Nečum po barvách hromadné sostřice, vole. Já tě pustím, ale ty mě musíš rozstřelit přede mnou. Nikdy. Pičo, jak to projíždím tohle, vole. Tam jsou 3 vteřiny za náma, jaj. Počkej, tam jsou já, vole, já vás za chvíli dožeru, chlapci, vole. Borec bez dí. 4x. Jdete s Kupingem, to jsem já pouštěl po startu. Kurva, off track, kdybych to věděl, jak tam pošlu. Naplno. No já to za chvíli ztratím, ale ti za mnou jsou rychlejší, no já vůbec nemám tempo. Vzal 49, ty vole, to je, no a vlastně tam byl ten mass crash v tým last stopu, takže tam se skoro zastavil. Ten červený ďábel, já se bojím. Na tom počítači vůbec nejde vidět ty brzdák. Takže vůbec. Já nedoj. Tak. Až moc. Až moc, že mi to stojí čas. Čekni, až bude čas na týmovou režii. Jako já zatím nemám tempo, abych je docvakl, no. Taky ne. Zase žlutá za náma. Za bastopem. Viděl jsem, no, bylo to až za mnou, ale takže neví, co se stalo. Moje oblíbená zatáčka, no. Čes jsem zajel, no, to je. Tak kliš jak já. Na ten zaborec za mnou zajel 4 desetiny rychlejší čas, vole, no. První zatáž se dělal, mi se střelil, ale musel jsem ho trošku vybrzdil. A jak mu třeba? A mě za chvíli předjede, no, a za chvíli ztratím pozici. On to on nejel do toho pitu ta 33. To 3 kola hlásilo varování, on tam nejel, tak ho to diskvalifikovalo, to je vůl. Si toho nevšiml jak Roman, že nemá benzín, ty vole. A ty piče, co bys dělal, Roman, kdyby jsi nevšiml, že máš jet, vole, drive-thru nebo něco a ty bys tam nejel. To ještě jsi neudělal, ty vole. To jsi ještě neudělal. Ohlo by tě to najednou, portlo by tě to do garáže a ty bys se zdívil, co se stalo. To je na seznamu to do. Jo, jo, to říkám, to se ti ještě nepovedlo, to taky musíš odškrtnout. Dostat diskvalifikaci. Jo, jo. Ale ten za mnou nějak dotahuje, se mi nelíbí. Je ujíždě, on vzal teďka 45, ten kripl. Aha. Ne kripl. Jo, jo, on vzal 45. On je ujíždí jak prase, já jsem to viděl. On netankoval? Nevím, nevím jak to má, ale... Ne. Optrik. Mě předal teďka Borez, no, ten se mě doháněl celou dobu. Jako nechal jsem mu tam místo, no, aby mě předjel, ale nechtěl jsem s ním tady, vole. Ještě starat se čas. A ještě na mě zablikal, pochopil, že jsem opustil, nice. To vidíš ty prťavý letky na těch autech? No, tak zrovna on byl... Já jsem byl 2 desetiny za ním, takže mě to blikal do ksichtu, takže... To jsem zrovna viděl, no. On zablikal hned, jak kde předjel. O, ne, jak čurák. Přesně. A první zatáčka jsem úplně... Ach jo,
Piča, zase ztratím tady tolik pozic, kvůli tady pičovinám, co dělám, vole. Ty, jak vidím, tak ten Bell už vás skoro má, ty vole. Jo, jo. A už jsem pustil dalšího za vama, jo? Tak bacha, ten taky jede bomby, vole. A kurva, co děláš? Tak... Blokuj to tam. Ale pičo, já nechci ztratit kvůli blokování dalších 15 teří, abych mě přidal dalších 16 aut, vole. Udělej to pro nás. A zmrdám! Co jste udělali pro mě? Nic. No právě. Já mám tebe vepředu. No nečekáte, vy mě ujíždíte, vole. Ty píš nějaký masivní crash na té rovince, ty pičo, zas. Já tam žlutí. Jo, si ty už máš stejný report, tak co řešíš? Přesně. Jebte na to. Všechno to rozstřel. Já doufám, že ten bude zbrojně ještě tolik crashů, že na to první... Tam je mass crash. Jo, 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 na té rovince před bustopem. Byl mass crash jak piča. Vole, jak? Borci museli být jak nadržení. Hej, ale já jsem tam taky úplně v té stejný buseku jsem sejmul toho borca. Tak jako v prvním kole, jako chápu, ale teďka. Jo, jo, my jsme jeli, myslím, dva nebo tři vedle sebe a mě to trošičku vyneslo a jsem ho ťukl a borec prostě... A už se točil. Začal se točit přede mnou, tak jsem mu chtěl trochu ťukl na přední kolo, ať se narovná. A ho toho trošku na druhou stranu asi bylo jiný auto, no. Je. No, myslím, nevím, jak jsem přesně byla něco. Jako chtěl jsem ho ťuknout, on se roztočil úplně, úplně jinak, než jsem mu chtěl pomoct, jak kdyby, no. Desokl. Jo, jo, to je ten, co nejel do toho pitu, protože měl stop and go, nebo drive thru, nebo něco takového a nezajel to, no. Borec! Jeda! Ale to nebyl tvůj konec, vole. Ne, on se napojil přede mě. Berho, lidi bude pomalej, ne? No, nevím, jako zkouším, vole. Musíš. Proč bude rozhozený teď? Naklepanej trošku. Mám ho, dobrý. Byl hodně pomalej, naštěstí na té rovince. Ale nevím, jaký bude zít čas, bez tak je předjede, vole. On se roztočil nebo se bolej stěnu, to by bylo, kdyby se mu stěnu měl být. Další žlutá tady, pič, ale před náma, bacha, máte tam jako žlutou. Já se snažím, jo, rozjíždí se, zavazí mi. Jsou tam dva, a ty modrá se, dobrý. Berte ho. Modrázka jsem předjel a ten druhý, co byl v tým crashu, tak to už jsem nestihl. To je ta Audina. No, tak tady toho. Jo, Roman na něho zatlačí řádně, vystresuje ho. Až mu zatlačím na nárazník, tak ho to vystresuje. Co je zas? Jo, to je ten v pitu. Jo, bude si strašně dojíždí, ten co to tam ztratil. Asi pak pustím, až dojede. Okay, boss. Už se trošku zajížděl, jsou trošku zajetý ty gumy. Jak jezdíte časy? Nízká 46. Tak no. Já mám 46.4 jsem teďka zajel. No. Se jakž tak, že jako držím tempo, jakž tak, že takový to moje. Což zatím jako stačí, nebude za mnou mě tak, jenom tak to ještě úplně lehce. Nejel na trávu. To bude se jde jako bomby. Ten Bell? Nebo někdo jiný? Ten co Cables. To zkoušil. Boss. Cables. Pozor, ztrácím to. Tak to vezmi ti.
Zlatě, zlatě. Pečupka. Já jsem tam dával extrémní kontru. A ty zlovy. Pozor na můj bas, to bio není nějaký dobrý, tak ani nesestřelíš. Neboj se. Je to bavorák, vole, no, nevěř ani slovo, vole. Vrasi se, berte ho. To je další bavorák, kurva, nějaký Simon. Tohle úplně nesnáším, tady tu táčku. Co ty? Ne, modlím se vždycky, aby to neuklouzne. Přesně. Jako to u toho mantinelu, jak je tam je taková celkem těsná. Ten poslední sektor, ty tři harpiny, prosím. Ten jo, jo, taky nemám rád, no. Ježiši, počkej. Brzo vás nápek, jsi se z toho zmatený. Jsem na špatný kola, jsem zajel 47, kurva. Už taky nedám, taky jsem zajel 47,4. Už mi vůbec nedaří. Ale off track první jak čurá. Čo, aby tady ti dva se sestřelili jakože v fatal cash? Což bude, do bastopu půjdou, bok po boku. Ty vole. Já to nestáším takový lidi, vole. Jaký blokátor? Ne, Borez je prostě naznačil, že dá dive bombu do toho, do bastopu. Že prostě pošle na vnitřek na bastop a potom to úplně vybrzdil a já už jsem byl samozřejmě na vnější stopě, na té druhé, vole. A úplně, už se ztratil. Nevzal právě. A ztratil se mi na celá 8 vteřiny, vole. A dohnal nás, ten za náma nedohnal, vole. Takže pičo, já nevím, jako. Skurvenej bavorák, co ti na to mám říct, vole, no. Přesně, co? Pičus, vole. Šimon, vole. Simon, nebo jak se jmenuje, kurva. Co je střel, ho? Pičo, mám se střel mě, vole. Že ta žlutá, vole, v tým posledním zatačně sere do toho borce v tým pitu. Travný. Když se tam jednou něco stane, já budu si říkat, jo, to je tam ten, vole, a víc co se střelím. Bělo už vás předel nebo pitoval, že zmizel? Zmizel, nevím. Takže asi pitoval, no. Jsi říkal, že jsem získal nějak divně pozíčku a tam šušel do pitu, no. Jako na mě blikáš, pičo, chceš jako pustit nebo co, vole? Že bych tě jako pouštěl, pičo, když spolu závodíme, vole. Šimone, pičo bavorák prostě, to na to není nic jiného říct, vole. Mrtký. On má jeden úsek lepší jak já, což je pastop. Tam mě vždycky dožene, začne na mě blikat jak pičus, pak všude jinde mu ujedu, vole. Nebo už ujedu, ale...
kurva. No tak tohle mi nevyšlo. Tak jo, kdo to vzal? Audinka? Já 3 kola benzínek. Jo, hlásím. Já ještě na 4, no. Vysoký 46 jezdí, no, to je špatný tempo. Taky mám. Nedokážu to hodit na nízkou, tu 46. Já se nevím, jestli jak dodaří říkat ta první zatáčka, ani tam furt auto nechce jít do ní dobře. Já myslím, že totiž tam mám tak sjetý ty gumy, ale to by nemělo být tak rychle sjetý. Ty pičo. Opomněl jsem trošku brzdit. Ale jdeš krásně. Jako trošku, jenom trošku. Stalo mi to 0,2 vteřiny, ale... Začnu zatáčet moc brzo, kurva, tady od toho. Taky tam najíždím moc, protože early apex. Off track, ale kurva. Tak lacnej. Půjdu se do boxu. Já se chvilku taky pojedu asi. No, teď jsem to pojel líp. Já si pojedu už teď. Mě to taky napadlo, že bych jel už teď, no. Já si taky. Počkej, tak se sestřelím. Tak jo, 46 natankovat. Čekám 2 sekundy opravit, když to musím zrušit. Za mnou taky jel. Kde jsem? Tady až. Já jsem až vzadu. Tak. Já jsem přes to auto neviděl. Dobrý, já jsem... nebudu říkat, co se mi teďka stalo. Je, já to mám opravit. Kurva. Já jsem si omylem vypl motor. Teďka jak jsem jel. No teďka jak jsem jel, tak jsem musel zastavit a startovat a jet dál. To se bez tak stalo tomu typkovi včera. Takže já jsem si chtěl posunout tím joystickem a já jsem schytl špatný joystick a normálně jsem vypl motor, vole. Bez prdele, prostě jsem si vypl motor tady uprostřed. A to musíš zastavit na to, jo? Musíš zastavit na to. Zapalování, anebo motor? Ne, já jsem si vypl zapalování. Jo, já jsem to no, takže jsem musel zastavit, nahodit ho a potom toto, no. Jako ztratil jsem tak 2 vteřiny, takže jedna maximálně 2 pozíčky, no, ale jako to je jako taky. Můžu to škrtnout, vole, ze studu listu, vole. Vypnout motoru prostě pitu ještě předtím, než najedeš do toho, vole.
Já jsem teďka 3 vteřiny ztratil kvůli opravám, milený. Já jsem tam měl 0,8, ale starší jsem to stejně vypl, to je jedna vteřinka, no. A Šimon je teďka přímo před obou, takže asi jednu požičku, asi. Ten Šimon, co měl celou dobu jel za mnou, tak teďka jel přede mnou. Ty pičo, Boris to teďka tak ztratil, ty vole. Chudák, ale mě jako sejmul, no, ale chudák. To byl Modrásek, aha. Ty vole, možná se tam objevilo nějaké auto ještě mezi tím, tam ten Padoan, nebo co to je. Ten tam myslím nebyl. To byl myslím nějaký, který se vysekal a byl za dama, no. Ten měl dobrý pit. Ty jsem si ztratil dvě pozičky tím pitem, no. Ty Padawan. Ten Padoan se jmenuje, no, ten tam šestka auto. Ten byl myslím za dama, za mnou a i za Šimodem a přidal nás oba dva tím pitem, no. Ne hajzl. Tady je ten Mauhin, to je ten tvůj? Jo. To je ten, co vyhrál Kvaldu, že? Jo, Mauhin vyhrál Kvaldu, no. To bude rychlý, že? Jo, pokud není rozjebaný, no. Nevím, co se mu stalo, že je tady. Ale už jako dotáhl 6 desetin, takže. Že za mnou je Modrásek a dohání, ne? To bude vidět derby, vole. O 4 vteřiny je přede mnou Šimon, no, a to byl za mnou, myslím, půl vteřiny, takže jsem ztratil, vole, v podstatě 4 vteřiny tím pitem, no, a jako, prostě ztratil se 4 vteřiny ve pitu oproti Šimonovi, no. Což je jako dost, nedělej ale... Nedělej to. Vůbec. A jo, oni tam prostě pošlou a doufají, že je nesundám, vole. A já samozřejmě posraně opustím, že? Já to taky tak mám, když vím, že někdo dává vajbombu, tak já hned vole uhýbám, jak kdyby no. Že nechci vole dostat se střeleno. Že já si budu muset pustit vole Modrázka, pičo, mě dohání vole jak svině. Dívej, udělám mu to samo, jo? Ježiš, to dopadne vole. Jdu, jsem vyměkl, jenom jsem ho chtěl trošku rozhodit. Ježišmarja. Co pak? Zapomněl jsem brzdit na bus stop, pičo. Takže úplně, vole, jsem pičo, no, jsem to musel hodně říznout, vole, no off tracku, vole. Jel si rovně? Jel jsem rovně, no, v podstatě, abych to projel, jako ten první úsek, jak kdyby. Tak jak jsi to jel ty včera, jak jsi to chtěl říznout kolem těch červených, tak jsem to musel taky tak říznout. Takže jenom off track z toho naštěstí a půl vteřina pičo, ale... ten prostředek se asi dá projet, ale je tam šikana, no, v tom schovaná. Jsi jsem dobře viděl. Jo. Já jsem se díval, myslím, na časy zrovna a nejednou, pičo, už jsou na 200, ne na 300, jak to máš doma je vozí na 200 v tým bus stopu, vole. Jak kde brzdíš? Mezi 300 a tím baráčkem. Aha, jo. A já se právě najednou 200 vidím, říkám, pičkej, počkej, to je nějak málo už, vole. Tyjo, ten Bell mě jak dojíždí, a vozí na nejslušší ten... Bell jezdil 45, no, stabilně, jak jel předtím se mnou, takže... Já si budu muset pustit Modrázka, chudáka, může 3 desetiny za mnou, ty vole. Tak jako je to, no. A pitoval? Jo, pitoval. Ale já si jsem 16. po pitech, no, takže jsem ztratil tak 4 pozice, kurva. Jestli dražci ještě nepitovali, nevím. Kámo, asi jeď, vole, já ti tady nebudu bránit, vole. Jsi ho dost rychlejší, jak já. Takže jsme se tady vole brzdili navzájem jak šulíni. Vyšli to tam navnitře, jak vím o tobě. Přijdu, začnu brzdit trošku dřív. Tak, nádhera. Tak, už mi to oficiálně ukazuje pičovidy. A teďka mě nebrzdí, jo, když jsem tě pustil. Teď mi to ukazuje, že zajdu 1.43 něco. Terry. Easy. Zpomalím a bude to víc. Jste kolikáti? 9. Kolik jste ztratili nebo získali pitem? Nevím, že my jsme jeli do pitu, tak už hodně lidí před nama byli. No takhle.
takže těžko říct. Mm-hmm. Nevím, jakoby hrává na pozice své. Ale ještě jeden pojede před náma. 1.43,5, dobrý čas, ne? Ale kolik zase teďka reálnej? Ještě jsem nezajel, počkej. Jedna 45,5. Ne, počkej, las. 46 něco. Co? Jsem se dělal na špatný ten... pičus. Jo, 46,5 jsem to, jo. 46,1. Nice. Na 48,0. Ale tak já jsem pouštěl modrázka, no. Jo. Já super mimo ten pán tady. Asi off track první. Nebo ne? Ne, dobrý, milimetrem jsem zůstal, tak dobrý. A co se snažím, pič, já jsem způsobil maskrash, vole, v prvním piča kole, takže to je přítý ban. Se omluvíš a bude klid. Já nevím, jestli si to připomínat, ale myslím si, že ten, vole, jako všem právě, no. Celému závodu. Jo, to je do chatu. Plus no report, napíš. To pochopil. Ty za mnou budou fightit, nebo ne? Asi jo, já tam nevidím, to je daleko. Aha. Jako já jsem borstil toho modrázka, protože vzděl rychlej jak já, a najednou piče se... Najednou mě teďka zas, vole, pouští od... Ne, nepouští, ale... Stejně! Jezdí v podstatě stejný čas jak já, vole, no. Někdo to ztratil, ten modrý, ten modrý. Pěkně pouští, pěkně. Co zkouší tady ten dvorec, on nebyl v boxech, klouže všude a začíná mě blokovat. Pošli ho do pitu. Strašně nervózní. Víč, chudák Borec tady se rozstřelil, ty vole, v podstatě zatáčce, ale to byl modrásek. Víč, on mě začal brzdit ten dorosí, koho jsem pustil, kurva. Já jsem se spíš jako dostal do tempa, vole. Ty nebraň tu pozici. Dobrý, někam mě vybrzdil první zatáčce, pičo, kámo, ty mě zpomaluješ, vole. Jeď, uháněj do piče, bavorák. Jeď nebo uhní. Prostě bavorák, vole, co ti na to mám říct, vole. Jak je kukl, no. Až potkám někoho, kdo řídí bavorák, tak mám facku, vole. A Davidovi dvě teda. No tak to víš, že mám popanec do kulí, vole. Pičo, teď jsem ho zase malem, mě zase vybrzdil, nebo neví, zase... Pičo, ať jede, vole, modrásek skurvenej. Dobrý, nejel do boxu, takže snad bude blokovat aj tamto. Ale vypadá to, že byl blokovat. Je, rasistické. Ježiši. Stůj. To ta žlutá. Je ta auto otočený, pozor. Říkal jsem mu, ať stojí. Já dobře, páči se. Stihl to, jo? Jo. Točil se ještě přede mnou.
moment, byla to pozička? Já myslím, že ano. Pozička! Že za chvíli tam budu odhozený já, anebo ten a budu zajesen. Jaj. Jeden z nás to bude muset. Pan Wolf mě dojíždí, to není dobrý. Tak už jsme se pustili zpátky, vole, že pustil ten bavrák, vole. Zjistil, že on prostě ztratil tempo, já jsem celkem začal jezdit normální tempo. Tak po třech kolech brždění mě pustil, no. Ale jo, jako. Aspoň, že tak. A teďka zase ztratím já tempo. A budem se zase brzdit zalez zpátky, vole. Pozička. Obnu. Jak to? Někdo byl v boxech. Aha. Pozička. Jak to? Někdo byl v boxech. Ty vole, mě dotahuje jak prase ten týpek za mnou. Pozička. Jak to? Někdo byl v boxech. Aha. Nuda, že? Mhm. Borec, pozička! Ne, ne. Radková zatáčka. Žiju. On to stíl. To není možný. Počkej, ale rozstřelený. Trochu to ztrácí? Neztrácí, jde dobře. Ne, ty jsem to skurvil. Jak je to kurva možný, vole? Že přede mnou je zas nějaký skurvený bavorák, vole. Ale s tím závodím, vole, no tak jsem zvědavý, jestli si ho pokusím třeba předjet, a jak on zareaguje, vole. Takže to je tam ten borec, co to ztratil v té zatáčce do kopce, a myslím si, že má rozbitý auto, protože ho doháním jak moc lehce, vole.
Ty pičo. To je. Tak, myslel jsem si, že to tento dlávo nepřijde, ale byl takový brutální drift přes celé a bus stop, vole. Pičo, já jsem, ty vole. Úplně nejdřív jeden na jednu stranu, pak na druhou stranu, vole. A jo, 3/10 jsem ztratil naštěstí jenom, takže to není tak hrozný, ale... Ale to je úplně, jako... Vždycky, když se mi toto stalo v McLarenu, tak jsem si říkal, dobrý, konec závodu. Jestli se to stane v Astonu, říkám, získal jsem čas nebo ne? To je prostě v piči tady to auto, vole. No, teďka dělám pičoviny. Konec neujelo vteřinu a půl, kurva, protože jsem zdojebal tady toto kolo. Mám ještě 3 kola nebo 4 na něho, se tam možná dám. Máme ještě nějaký hyena style, ať se někdo ještě vyjebe. Zkusíme brzdit ten typ, no. Borce nám zůstal půl sekundy, takže... Je to já mám... Něco bude ještě. Toho, no. Mám přece u borca toho 2 vteřiny přede mnou a... Teď to málem bylo basto. Jo, to nedávám. Cestou. To nedávám. Nevadí. To je balstom? Jo. Hodně? No, ztratil jsem pozici. Aj. Ale snaha byla. Čo to je dožrlej? Píča ne, to ujelo do toho do kopca v té zatáčce. Že hodně, vole, že se stačilo z 3/10. Trvá. Ta zeď byla blízko. Na cílovce. Žiši! Co? Ty vole! Report! Nahned! Za chvíli možná budu hukat, jo? Už jsou půl vteřiny za bavcem, vole, takže bude za chvilku manévr na předjíždění, vole. Takže možná bude fatálka. Mám na to asi tak 2 nebo 3 kola asi, no, opředjet. Zasadím 0,5, kurva. Dělám pičoviny, ale jsem vydusil. Nula tři jsou za ním, pičo, je to tady chlapci. Fatálka. Oznamuješ, nebo... Jestli budu mít, musím se soustředit na první zatáčku. Jestli bude lepší projezd první zatáčku. Já jsem ju dojebal, jak jste. Žutá, kde? Tam bude stojí nějaký modrásek. Tak já jsem 0,5 za ním teďka. Uvidíme, co projezd první zatáčkou. Ne. Já jsem čurák, vole. Samozřejmě to ujelo, vole, do piče.
Ne, ty pičo. Ty pičo, ty pičo, ty pičo, prodal jsem šikanu. Zapomněl zbrzdit, nebo co? Jo, jo. Ne, nezapomněl, ale já jsem najel na to, na travu, víš? A když to tam zadupil, tak končím. Máš warning, nebo ti to dal jenom off-track? Off-track. Se divím, to jsi musel zkrátit, ty vole, ne, čas. No, ani ne. Tak to No, tam musíš hodně zpomalit, no. Jak rychle, že? Jo, jo, tam musíš hodně zpomalit, to je fakt. Tak mám klipíček aspoň. Jako myslím, že kdyby se rozhodnul to ještě nějak jako projet, nebo stop, tak se sekám. Asi. Ale kdybych nevěděl, že tam, kdybych včera si nezjistil, že tam je, vole, tak to prostě tam počkuji, že doprava. A je budu se modlit. 0-2 jsou za ním. 0-1, 0-2, skáče to jak piča. Naznačil jsem mu dive bombu a nerozhodilo to, kurva, jenom to rozhodilo mě. Máš poslední kolo teď, bude. Nesím podstat první zatáčku, jestli dám dobrou první zatáčku, tak to možná dám, to rozhodne všechno. První zatáčka to rozhodne, no, teď, jestli budu mít pozici nebo ne. Já jsem teďka posral, protože jsem naznačil, že mu dám dive bombu, absolutně jsem to nezvládl, potom projet tu zatáčku, vole. Takže pojo, teďka to je ono. Oh! No jo. Musel jsem tam musel jsem ťuknout ten mantinel v té poslední zatáčce, jak čurák. Abych dělal vole 4x prostě. Tak musíš jenom líznout, tak já. Mhm. 20 metrové off-tag první, ale jedu, mám piči, získávám čas. Jenom tak jako maximálně 10 cipťáků tím zrcátkem můžeš zajet do toho, do zdí. Víc ne. To asi nedám, pičo, já jsem teďka posral, mám 1.08 přede mnou. Asi nedoženu v jedním kole 0.8, no. Nedá, že by to někde tady posral. Já tady to babce taky nedávám přede mnou. Že je to skurvený bavorák, vole, to mě se ještě víc, vole. Ale nedoženu 0.8, no, a tady kdyby udělal chybku, tak to je furt málo. Velkou chybku. No, jako jo, kdyby udělal velkou chybu, tak to jo, ale nejde celkem čistě. To má hodně rozbitý auto. Já mám žlutý, jo. Hovada. Já mám normální. Jsem rychle, ty oranžový, rychle dojet, rychle. Už tam bolcha, jo, hnilstrojek, kurva, co to je. Report, já ještě závodím. Ale já tě vidím v tabulce, Romane, co tam děláš? Hovno, jsme celou dobu. Ty jsi musel ztratit pozici, protože já jsem seděl celou dobu na této pozici já, vole. Jak jsem říkal, že jsem ztratil pozici. Jo, říkal. Znal. Hui! Rejcí sovar. Ovar? No. Dobrýkal jsem taky na kámo brášky tady. Budu jít na ty. Roman, se na něho podívat. Jo, tady je. Bermudský trojúhelník. Čeká se teda, pojedu. Ne jo, jde za vás tady, bavoráku. Dobrý, nerdím tu garáž. Tak jdem se podívat na první kolo, jak se ho tam sestřelil. Já vlastně jsem měl až v bastopu kontakt. Ukáž, to je už předtím tady, ukáž, tak jo. Ukáž začátek, kde ten rady. Kolikrát máš čísla auta? 20. Ty vole, jako, ale tak to bylo takový, já jsem si držel svou lineu, vole. Ukáž, jedu. Já ohodnotím. Toho Zeliho, toho Inesa. Já jsem si jako celkem, jako já jsem neviděl já do něho, on vyjel spíš on do mě, ne? Nebo ne? Vidíš, mi to tam dojede, já to mám. Posledně, ne?